Dobrý den, takže jmenuji se Dagmar Pecková a dovolte mi, abych se vám v krátkosti představila. Za posledních 42 let jsem pracovala třeba tady Semperova opera v Drážďanech nebo tady Státní opera v Berlíně. Tohle je Pařížská opera, Covent Garden v Londýně, San Francisco opera, opera v Sydney, samozřejmě salzburské festivaly. Na koncertní pódium mě pustili třeba v londýnské Royal Festival Hall, v newyorské Carnegie Hall nebo do Bunka Kaikan v Tokiu. A to všechno proto, protože mě pro nedostatek talentu nepřijali do Národního divadla. Jestli vám to zatím přišlo jako přehlídka nádherné architektury, tak vězte, že v dobách, kdy jsem tam zpívala, já ještě neexistovala selfiečka, nemám teda doma ani jedno. Naopak, bylo po nás požadováno, abychom pracovali, tedy v mém případě zpívali, a ne, abychom se fotili. Samozřejmě, že zde nemohu vyjmenovat všechna města a místa, kde jsem zpívala, ono by to totiž mohlo vypadat, že jsem se tady příštích 15 minut rozhodla číst rejstřík Atlasu světa, což samozřejmě nechci. Ale chtěla jsem jen upozornit na to, že za těch 30 sezon, které jsem strávila v zahraničí, jsem se rozhodně neflákala a tu uhlíkovou stopu, kterou jsem po sobě zanechala, při mnoha mezikontinentálních letech, mi prosím odpusťte. Kultura i umění v mém životě hrály a samozřejmě stále ještě hrají velkou, řekla bych, i nejdůležitější roli, nejenom jako konzumentky, ale hlavně jako jejich aktivní součásti a tvůrkyně, protože když člověk, umělec, stojí na jevišti nebo na koncertním pódiu, tak předává, ať už zpěvem, hudebním nástrojem nebo i mluveným slovem, jakousi informaci přes svoje nitro, nebo chcete-li duši, od skladatele nebo dramatika. Já sama sebe cítím jako jakési médium mezi skladatelem a posluchačem, když se díky mému hlasu mění zapsaný part notový v árii nebo píseň. A věřte mi, že to je neuvěřitelný prožitek. Takže, když už dnes náhodou tady jedu čirou náhodou kolem Zlína, můžu snad celkem fundovaně promluvit ne o tom, jak a proč se umění z našich životů pomalu vytrácí, což se žalem v srdci pozorujeme už od doby covidu, přes válku na Ukrajině, přes energetickou i ekonomickou krizi. Ráda bych tu promluvila hlavně o tom, jak umění v našich srdcích udržet, jak se jim těšit a jak z něj udělat trvalou součást všedního dne. A rozhodně tak nečiním z hladu, ale z přesvědčení. Zajímavý úkaz dnešní doby je, že se finanční prostředky na zábavu v O2 aréně, kde stojí lístek 5, někdy i 10 tisíc korun a o kultuře se dá hovořit jen stěží, v kapsách návštěvníků vždycky najdou. Je-li po populárního cvičitele psů nebo něco urážlivého humoru, který by nebyl chytrý, natož vtipný ani v době předkorektní, nebo prostě jenom něco populárního, kýčovitého šramlu. Ano, já vím, arény existovaly i ve starém Římě. Tak i my tady v Čechách, v Praze, máme rádi chléb a hry. A při troše štěstí i ta krev teče, když se tam mydlí třeba vémola. Ale nejde jen o obří haly.
Nedávno jsem si na sítích posteskla, že je málo smetany. Myslím Bedřicha samozřejmě. Ale za to spoustu kýče všude kolem nás. Úderka kulturní fronty, my skrz stránky tabloidu, abychom se vyhnuli tomu ošklivému slovíčku bulvár, nechala vzkázat, že ničemu nerozumím, protože, cituji, nemám vysokou školu muzikálovou, ale celulitídu na rukou. A já ji mám. Děkuji. Nicméně mi je od té chvíle tak nějak jasnější, že celá tahle kultura lidu je nekritizovatelná, protože každý, kdo se o tuto šedou zónu pochybných uměleckých existencí a výkonů byť jen sebemí otře, je nepřítelem národa a je s ním sveden boj ad hominem. Ale vážně, jak se rovnováha něčeho tak neměřitelného, jako je umění, projevuje v praxi? Zkuste si teď vybrat. Vstupenka na Českou filharmonii do Rudolfína 1500 korun českých. Duo Yamaha, žádná námaha, 299 korun a druhá vstupenka zdarma. Beseda s Kájíntem v kulturním domě, 390 korun. Vstupenka na činohru do Národního divadla, 800 korun. A vstupenka do O2 arény na koncert Ramazzottiho, 10 600 korun. A to tam byla jedna z posledních. Jakkoliv může takové rozhodování vypadat snadno, tak i tohle je součástí kulturní rovnováhy. Někdo to musí zaplatit. A žádné velké překvapení není, že většina jde po levnějším a stravitelném, ale i po dražším, řekla bych, že hodně dražším, ale hlavně, že stravitelném. A proti téhle prokleté stravitelnosti musí mít umělec nabito kolikrát dost ostrými náboji, aby alibismus peněz a výdělku neotrávil tvůrce natolik, že všechno skončí ještě dřív, než vkročí na jeviště. Mluvím z vlastní zkušenosti. Před 6 lety se připravovala v pražské Lucerně Wanted, kabaretní revue s hudbou Kurta Weila. Já, co by autorka námětu, průvodkyně večerem, interpretka písní, i bratři Cabani, kteří dělali scénář, režii a výpravu, jsme měli co dělat, abychom odolali tlaku investora a producenta. Nechtěl vlastně vůbec žádnou inteligentní show, a to ani v náznaku. A neustále nás nutil do jakési muzikálové formy. Měl strach, že těch 17 představení neprodá a muzikál se mu z hlediska rizik jevil jako ta vhodnější investice. A věřte, že 17 pronájmu velkého sálu Lucerny hrálo v tom cirkuse tu zanedbatelnější položku. Já jsem ho snad i trochu chápala, i když při jakékoliv mé připomínce mě bylo řečeno, ať raději mlčím, protože jsem jenom zpěvačka. No tak jsem chápala tiše. Já vím, měl to na hrbu a v projektu obrovskou spoustu peněz. Ale ve skutečnosti to byl krutý boj všech se všemi. Ideálu umělcových, z penězi investora, strach z neúspěchu s přesvědčením o dobré repertoárové volbě, potřeba bavit diváka s potřebou bavit diváka hlavně vkusně. Dodnes jsem šťastná, že jsme ten boj tak nějak všichni ve zdraví ustáli. Výsledkem byl mix chytrého humoru,
výchovná lekce od skladateli, kterého tady téměř nikdo neznal, ale také spousta blištivých světel a kostýmů. Smysl se ale nevytratil a já se mohla s úctou vzdát hold mému oblíbenému skladateli Kurtu Weilovi. Důkazem mé paličatosti, důkazem správné sázky na kvalitu bylo, že jsme nejenom prodali 17x Lucernu, ale také jsme za 2 roky byli pozvaní na mezinárodní festival Kurta Weila v Dessau, což je jakási meka těch, kteří se jeho hudbou celoživotně zabývají. A vrozená skromnost mi snad ani nedovoluje říct, že jsme tento slovutný festival, jakousi weilovskou obdobu filmového Cannes, svým představením otevírali. Já ještě nekončím. Rovnováha v umění se za dob minulých i současných potýkala i potýká s politikou. A v politice je tedy opravdu obtížné tu rovnováhu udržet, a to jakoukoliv. Opět mluvím z vlastní zkušenosti. Protože mě byl 30 let plný svět, přišlo mi tak nějak logické a správné něco ze svých schopností, zkušeností a kontaktů využít k tomu, abych naopak pomohla umění v Čechách. V mém rodném městě Chrudimi jsem spolu s bývalým starostou, vzdělaným, sečtělým a charismatickým gymnaziálním profesorem panem Petrem Březníčkem založila hudební festival Zlatá pecka. Já vím, že jsme byli naivní. Festival má každý rok jasný obsah v podobě jednoho tématu spojený s jednou konkrétní hudební osobností nebo s jedním konkrétním hudebním stylem. Dramaturgickým záměrem bylo a samozřejmě stále ještě je podívat se na dané téma nejen na jeho vliv hudební, ale se spousta jiných úhlů. Třeba jak jako inspirace proniká do dalších odvětví umění, výtvarného umění, designu, filmu, divadla. A hned první ročník, který jsem tak nějak zákonitě věnovala fenoménu Carmen, byl velice úspěšný, řekla bych až bombastický, vznikla nová divadelní hra Jana Jiráněho Carmen Y. Carmen, speciálně pro festival a hraje se dodnes. Z filharmoniky jsme uvedli koncertně nejkrásnější scény a árie z opery. Carmen byla inspirací pro výstavy, promítání, módní přehlídku. Umění bylo ten týden v Chrudimi úplně všude. V kostele, v hudební i divadelním sále, ve výstavní síni, v kině, v zahradách i v ulicích. Ale možná mě mělo být jasné, že dělat nemainstreamovou kulturu na vysoké úrovni nebude až zas tak jednoduché. Vyžaduje to totiž dobré finanční toky a také velkou míru přesvědčovacích schopností, protože musíte dostat umělce vysokých kvalit na jakýsi hudební festival někam do východních Čech, o kterém v životě neslyšeli, do města, které je na tom dost podobně. Ale pozor, jakkoliv to může znít divoce, tak dělat festival věnovaný klasické hudbě na malém městě není až zas takový exces, když si uvědomíme existenci Smetanovy Litomyšle. Město, které je mnohem menší než Chrudim, ale má ve svém vedení osvícené lidi, kteří festival podporují nejen osobně, ale, a to je hlavní, rozpočtově. A v tom je kámen úrazu a druhá strana mince festivalu Zlatá pecka. Lidé tam pecku milují, chtějí a na letošní 7. ročník festivalu se vyloženě těší. Ale já jsem se za těch posledních 7 let stala jakousi figurkou, kterou na šachovnici cloumá nově zvolená radniční skvadra nedovzdělanců v bílých, nebo chcete-li v neposkvrněných košilích,
nemusíme na sebe nějak spiklenecky pomrkávat, abychom věděli, že tato parta patří do jistého politického eseročka, jistého agrobarona a letošního naštěstí poraženého prezidentského kandidáta. Běžně se stává, že se se mnou na ulici nebo po koncertech lidé fotí. Ale dostat se touhle cestou proti své vůli na předvolební plakáty partaje, proti jejímuž se šéfovi otevřeně protestujete, to už vyžaduje opravdu velkou dávku drzosti. A také se jim samozřejmě nelíbilo, že jsem vyžadovala veřejnou omluvu v pořadu České televize Reportéři. Ano, festival od nich dostal pořádně za uši. Když pominu osobní a mezi námi nepříliš sofistikované invektivy a neustálé zpochybňování uměleckých kvalit festivalu, nemuseli proto ani zas tak moc udělat. Stačilo zavřít finanční pramen. A teď se mě ptáte, kde je tady ta rovnováha, co? No. Díky nevstřícnosti chrudimských končelů jsme museli nalézt nová místa a nové partnery, museli jsme se rozlézt po celém Pardubickém kraji a získat záštitu pana hejtmana Netolického. Z festivalu, který byl původně koncipován pro malé město, se teď těší 10 000 lidí v celém kraji. Co si z mé zkušenosti můžete odnést? Rovnováha je vysoce estetická. Je to krásno. Je to umění. Rovnováha je rozhodně něco, za co se musíte v životě pořádně poprát. A nebo prostě prorazit hlavou zeď. Vzniká, když se veškeré trable v životě překonají a proměňují v kvalitu a dobro. Pokud máte ve svém okolí někoho, na koho můžete mít nějaký vliv, třeba na svoje děti, naučte je vnímat v umění krásu, věmu, nadšení, dojetí, sílu, prožitku, která se jim usadí v její duši navždy. Tak, jako to celý život dělám já. Přece se tomu nebudeme tak strašně bránit, že? Děkuji vám.